Právě z bojiště. Německé letecké zajišťovací postavení na pobřeží průlivu. Nálet britských strojů. Mohutný nápor na britské stíhačky. Sestřelené anglické letadlo. Německo je, zdá se, na cestě k triumfu. Češi, zdá se, na okupovaném území to neberou na vědomí. Podívejme se na protektorátní tisk té doby. Takový český člověk, který se domnívá, že svému národu poslouží, jestliže věří nějakým slibům londýnského nebo moskevského rozhlasu, je ve skutečnosti škůdcem a sabotérem vlastního národa. My jsme nás jako naložili a prolítli jsme nad tím seskoukovým prostorem, aby jsme se jako seznámili, co nás čeká. Tak to jsem poprvé letěl vlastně v životě. No a druhý let to už bylo na ostat, to už jsme skákali. Tam byly světla, svítilo tam červené světlo. A když přišlo zelený go, no tak ten vyskočil, odrazil a šup a už šel dolů. Druhý dal. Polovina března roku 1939 často bývá lidmi vnímána pouze jako vlastně vznik Slovenské republiky, okupace Československa, ale tak nějak se tam ztrácí jedna velice důležitá věc, a to je odlet 11 zpravodajských důstojníků. Tahle víla byla taková víceméně tajemná pro to okolí tady. Tady byly kanceláře dole, prostě těch zpravodajců. Jo. Tady se sešel vždycky přidělenec jejich Gibson, a tady s Moravcem a tady dole v té kanceláři a právě dohodli odsun celé té skupiny do Anglie. Jo. Oni v podstatě sebrali nejkvalitnější operativní materiál, který nastrkali do aktovek a zbytek do různých beden, který ještě uložili na britský vyslanectví. Harold Gibson dokázal zajistit letadlo a tato jedenáctka ještě 14. března odletěla z ruzinského letiště do Anglie. Vlastně poprvé jsem si uvědomil, v jaké službě otec funguje, když byl 14. březen a když otcův šofér se vrátil z ruzinského letiště, přivezl matce vzkaz a v tom vzkazu bylo: buď statečná. Moravcová jedenáctka fotografovaná záhy po příletu do Anglie. Zde vidíme majora Slámu, Tichého, Palečka, Cigna, Forst, Strunkmiller, Moravec, Fridge, Bártík, Frank, Tower. To jsou všechno osoby, které se nesmazatelně zapsaly do Československé zpravodajské služby a posléze teda i do operací směřujících do vlasti, včetně přípravy a provedení atentátu na Heydricha. Šlo o velice důležitou věc, velice důležitý krok, kde se vytvořilo určité zázemí i pro prezidenta Beneše, který mohl poměrně rychle vedle našich letců nabídnout Britům jakousi protislužbu, zejména díky zpravodajským informacím, kterými Československá zpravodajská služba disponovala. Ten Mnichov a ten 15. březen pro každýho, nejen pro nás aktivní oficíry, byl to byla morda, to byla strašná rána. Takže my jsme začali uvažovat, co dál. V té době, kdy já jsem utíkal, už bylo jasné, už byla zřízená ta jednotka v Agdu, že to už jsme věděli. Já jsem to otci osobně neřekl. Napsal jsem dopis, lístek a tak dále a nechal jsem ho doma, jakože odcházím a že chci bojovat za naši republiky. Doma samozřejmě si nikdo nic nevěděl, jenom jsem to povídal mý sestře, že v pondělí pojedu do školy
A budu mi ten týden, abych se dostal přes hranice. Odcházeli kluci, kterým bylo 16, 17, 18 let, často lhali, když se jich ptali, kolik jim je, aby do té armády mohli nastoupit. Vlastenectví, které ti hoši prokázali, se tady nezrodilo samo od sebe. Bylo zrozeno příkladem jejich otců a dědů, kteří tu republiku vybojovali jako legionáři, a bylo živeno výchovou, které se jim dostávalo v rodinách a ve školách, kde pojem vlast nebyl nadávkou a byl to jakýsi vyšší cíl a pro ten bylo potřeba obětovat cokoliv, třeba i vlastní život. Po napadení Polska naši vojáci odcházeli přes Maďarskou Jugoslávii, prostě takzvanou balkánskou cestou. Tady vidíme dokonce budoucí parašutisty Arnošta Mikše a Vladimíra Hautfogla v Českém domě v Bělehradě v Jugoslávii. Zde vidíme z dalšího z parašutistů, dokonce toho jen spadl v kostele v Reslově ulici, Jaroslav Schwarz v Bejrutu, tady se nechal vyfotit na velbloudu. No a toto už je hlavní brána jeho francouzském městečku Agde. Ve Francii bylo veliké zklamání. Veliké zklamání, mysleli jsme, že Francie bude na válku připravena. To nebyla vůbec, to jsme dostali ještě starý z první světové války, modrý kalhoty, nějakou šedou blůzu, ovinovačky a pušky jsme dostali na 5 ran, které se nenechali ani pořádně nabíjet. Když já jsem přijel do té Francie, tak jsem jako zíral, tam jako kdyby válka vůbec nebyla na tom jihu. A dělostřelci měli ty 75 francouzský, to byl vzor 1896, myslím. Jo. Čili to byly, tenkrát mohly být výborný, ale po těch, já nevím, po více než 40 letech už to byly jako poněkud zastaralý kanony a my, kteří jsme byli zvyklí už na ty zbrojovácký kanony, že tak jsme jako zírali, co to tam je. No a to už bylo vlastně po napadení Francie německém. Naši vojáci odcházejí na frontu, kde se zúčastňují ústupových bojů a naši vojáci se chovali nesmírně statečně, věděli, za co bojují, ovšem na rozdíl od Francouzů, kteří se velice lehce vzdávali, což zdokumentuje i tento snímek. Ti naši vojáci prožívají v malém to samé, co se jim stalo na podzim roku 1938, kdy najednou beze zbraně museli odejít, museli opustit naše pohraničí, tak najednou oni si připraví opevněné postavení, čekají, že se objeví nepřítel a najednou zjistí, že vlevo i vpravo francouzské pluky ustoupily a oni musí ustupovat bez boje, aniž by k tomu boji došlo. Francie je vojensky poražena a do Velké Británie se přesouvají politici, kteří do té doby tvoří Československý národní výbor v Paříži. Jeden z vysoce postavených britských diplomatů si zaznamená, že Británie je již ve válce s Německem sama a proto si snad může dovolit vsadit i na Čechy. To znamenalo, že Velká Británie bude moci uznat i československou exilovou vládu a to se také 21. července roku 1940 stane. Postavení prezidenta Beneše nebylo vůbec v prvních letech války jednoduché a teprve v roce 1940 vlastně se ujal funkce prezidenta republiky a z toho i vyplývající jako vrchního velitele československé armády. No takže vydal k vojákům armádní rozkaz číslo 1. Tento dokument je unikátní tím, že ten z veteránů, který mi kdysi věnoval, tak ještě v Anglii se jej nechal od prezidenta Beneše a od ministra národní obrany Sergeje Ingra podepsat. Museli jsme z té Francie prostě zmiznout. Kdyby jsme tam zůstali, tak to by jako nedopadlo dobře, protože jsme utíkali z toho protektorátu, čili jsme byli považováni za zrádce a tak dále. Když jsme byli na moři, tak přišel telegram, že je uzavřený mír, Francie kapituloval, že se má loď, všechny lodě, které jsou na širém moři, se mají vrátit do výchozích přístavů. Tak jsme mysleli, že jsme utíkali marně z té Francie
kapitán odtelegrafoval, že neuznává žádnou francouzskou vládu, která kapituluje před Němcem a dává se k dispozici do Gólovi. Najeli jsme do Gibraltaru. Díky iniciativě prezidenta Beneše a dalších zainteresovaných osobností, především z řad československých zpravodajců, britská admiralita zajistila lodě, takže část divize československé byla zachráněna lodním transportem z Francie do Anglie. Nálada se okamžitě zlepšila, tady už vidíme neckáře, fotografa slavného neckáře, jak hraje na harmoniku, a naši vojáci ještě ve spráskaných francouzských uniformách v úžasu, na rozdíl od Francie, jak je Angličani vítají. Jen jsme vystoupili, byl jiný svět, skutečně jiný svět. Jen jsme vystoupili, tak už lidi na nás mávali, viděli, že jsme taky pozůstali z té Francie, co jsme přišli, už nám ukazovali prstem, jako co znamená všechno nejlepší vám přejeme a pořádek a co se řeklo, všechno platilo. Na to nezapomenu do smrti, tam byl takový hangár, kde byly postaveny stoly s čajem a s nějakýma těma sendvičema a nějaký takový to občerstvení. A dávali jsme se ten první anglický čaj a já jako nad nadsázkou tvrdím, že ten první šálek čaje nás jaksi uvědomil, že tady je to nějaký jiný. My jsme jeli potom na nádraží přistavený vlak, ne jako že vojáci do nějakých těch dobyčáků a tak dále, normálně vagóny polstrovaným, a přijeli jsme do Cholmondeley Parku. Nikdo z nás neuměl anglicky, čili to byl takový první náš problém, a tak když jsme se dostali do toho Cholmondeley Parku, který se píše Cholmondeley a píše se to Cholmondeley, tak jsme si uvědomili, že ta angličina bude trošku nám dělat problémy. Byli soustředěni v táboře Cholmondeley, kde je hned po několika dnech navštívil prezident Beneš, tady vidíme s kancléřem Smutným, který je zrovna veselý tady. Beneš s manželkou Hanou, zde vidíme generála Neumanna, kterému říkali Buffalo Bill. Vidíme zde budoucí parašutisty Závorku, Kindla, tady generál Sedláček. No a už přece jenom ta armáda začíná nějak vypadat. Měl jsem tam službu a někdo volal: Pavel, je tady prezident, hlásí se mu. Tak jsem ho si opusoval boty a na jsem už byli všichni odhlášení. Já jsem se přes něj postavil a: pane prezidente, Mojín Pavel hlásí se ve službě dozorčího desátníka brigádní kulometné roty. On povídal, že jo, nějaký mladý seš, jste. Kolik pak vám je roku? Já jsem pak, ještě mě není 20. Stále jsem si musel přidávat roky. A odkud pak jste? Jsem pak z České Skalice. Tak až po válce, tak se v té České Skalici zase sejdeme. Snad se sejdeme. A musím říct, že skutečně to nejenom tohleto, ta organizace, ale to odhodlání, jaký tam bylo. Všichni na noc chodili, hlídali, protože Němci hned začali bombardovat Anglii, takže jsme byli překvapeni, jak celý ten národ všechno pracoval pro tu armádu. Britové přichází, protože vědí, že nemohou úplně vzdorovat nasazováním stále většího počtu děl, letadel nebo ničeho podobného, tak vedle letectva, které pochopitelně svádí onu památnou bitvu Británii, přichází v červenci 1940 Winston Churchill s takovým velice zajímavým projektem Podpálit Evropu, pod kterým si představoval vedení vlastně jakýchsi forem neregulérní války. Dá se pod tím představit cokoliv, od sabotáží, atentátů, ničení průmyslových zařízení, povzbuzování vlastně toho odbojového hnutí v té nacisty okupované Evropě. Prakticky úplně, řekněme, jsou povolena všechna pravidla. Vše je dovoleno a jediným cílem toho je vlastně nacistické Německo oslabit.
Ta myšlenka bojovat jinak vlastně už se připravovala v průběhu těch 30. let a institucionalizovala se právě ve Special Operation Executive. Byli tam lidé, kteří byli s námi v kontaktu už před druhou světovou válkou, respektovali nás, měli nás poměrně rádi. Gabinc dokonce sám tvrdil, že podzemní armády Čechoslováku a Poláku jsou vzorem pro to, co chtějí dělat. A měl k nám velký vztah. Ať už potom to byl Peter Wilkinson, který pracoval v té české sekci SOE, taky před válkou působil v Československu pod krytím pasového úředníka, ale jako zpravodajec, plynně hovořil česky. Ať to byl potom Avgr Hiskin-Pritchard, který taky pracoval v Československu. Vlastně všichni k nám měli určitý vztah. Britové byli velice příjemně překvapeni, protože oni by dříve či později pravděpodobně Čechoslováky v této věci oslovili. Tam Moravec předbíhá a vlastně sám se hlásí u Britů a to první velké jednání se odehrává 12. prosince 1940. Čechoslováci říkají, o co jim jde, že jsou schopni připravit výsadky spolehlivých lidí, kteří by měli zpravodajské nebo případně sabotáž nebo i jiné úkoly. A Britové jsou schopni tyto lidi vycvičit, dodat materiál a hlavně dodat letadla, která by byla schopna Čechoslováky na místo nasazení dopravit. Někdy v tom od roku 1940, myslím, se začal jezdit do těch kurzů ve Skotsku. Tam nás učili jako vyhazovat vlaky do povětří. Málem došlo k neštěstí, protože nám uměli místo cvičního dali skutečný plastik a my jsme to položili na trať. A seržant na to přišel pár nějakých 10 minut předtím, než přijel ten vlak. Hlavně bylo taky na výdrž, co jestli vydrží to. To znamená, že byly různé cvičení a sice, ale skutečně spousta kilometrů v těžkém teréně. Za ten měsíc, co jsme tam byli, myslím, asi 2 dny nepršelo, jináč pořád jsme byli nějaký promokli, mokli. Když člověk je suchý a jde na nějaké to cvičení venku, tak je takový trošku ostýchavý, že než se namočí, než si ty nohy promočí, tak my jsme to potom řešili tak, že jsme první louži prošli, aby jsme ty nohy měli mokrý a aby nám to už nevadilo, aby jsme se tak nějak nežinírovali, nestyděli. Když byl Moravcen Paleček požádán na ten podzim roku 1940 o to, aby vlastně vybral první muže, který by byli vhodný pro tyto zvláštní účely a připravil nějaký systém výběru, tak se vypravil k naší armádě do Leamingtonu, vybral první skupinu lidí, mezi nimi třeba například právě Gabčíka nebo Rídla nebo Musila, takový ty první vlastně parašutisté, kteří měli vstoupit do těch prvních operací. Ten pohovor se ptal, jak by si představoval službu u parašutistů. Co pro mě představuje jednotka parašutistů ve válce? Říkám, tak parašutisti jsou k tomu, aby v předpolí zajistili přechody přes řeky, řekněme, pro armádu, aby usnadili postup armády. Říkali, dobře, to je jedna možnost. A jak byste si představoval, že by bylo možno použít parašutisty jinak? Já jsem se zamyslel na chvíli, říkám, no jak jinak, tak leda v civilu a v týlu nepřítele. Oni se na sebe podívali, řekli, v případě, že by to bylo takhle, trval byste na své přihlášce, no víte, voják, když se na něco přihlásí, tak u toho zůstává. Někteří vojáci skutečně se přihlásili do toho nejhoršího kurzu, do kterého se přihlásit mohli, a to je do parašutistického. Všichni absolvovali základní výcvik ve Skotsku a později tedy další speciální výcviky, včetně se skoku padákem v Ringway u Manchesteru. Ten kurz měl 4 seskoky, 3 ve dne a ten 4. byl v noci z balónu. Když je to s letadlem, tak tohle je velice rychlý. Když to skáčete z toho balónu, tak nejdřív letíte tu v té tmě, než se táhne ta šňůra, těch 12 metrů, pak se to odtrhne ten padák, teď zase letíte ještě dál, než se ten padák nafoukne a to trvá trošku to nepříjemně dlouho. Člověk vyskočil a teď letěl dlouho, teď už to začalo plápolovat s námi a tak dále a padák se neotvíral. To už člověk uvažoval, jak to, že se to neto, no až pak za chvíličku se to zřelo. To bylo taková skutečně zkušenost.
No, tohle byla jako ta norma, ty 4 seskoky, a když jsme tohle absolvovali, tak ho honem jsme scháněli padačky a honem jsme šili na ten pravý rukáv. Byl jsem na to hrdý, protože mnoho tak u brigády takových mnoho nebylo, co to mělo. Ten zámek přijela nějaká limuzína a z toho vylezli nějaký páni, nějaká dáma, taky myslím tam byla, a ty přišli k tomu strážníkovi, k tomu Vojcovi, který tam měl stráž, a on jako vyrozuměl, že je to visit official. Tak si to přiložil, no, jdou na návštěvu k Fischlovi, on tam byl nějaký official, nějaký žid, jo, tak tam volá, hele, Fischl tady má návštěvu, jo. Tak Fischl přišel k té bráně a teprve se jako vysvětlil, o co jde, že to visit official. Hlavním úkolem druhého odboru bylo získávat zpravodajské informace. Nejprve to byla cesta kurýrní a další byla cesta radiotelegrafická. Bohužel neustálý dohled gestapa, které všemi možnými prostředky se snažilo zničit toto zpravodajské spojení, způsobil, že ten zdroj informací postupně vysychal. Proto je tady i z Londýna snaha o to, aby toto spojení bylo posíleno tím, že budou dovezeny odpovídající komponenty pro stavbu nových vysílaček. Zde už vidíme Otmara Riedla, což byl první parašutista operace Benjamin. Ta jeho příprava byla úplně jiná než přípravy všech následujících výsadků a všech následujících parašutistů, protože to bylo v podstatě takové testování si těch možností. On byl v podstatě takovým pokusným králíkem. 4 dny pobyl na výcvikové stanici STS-51 v Ringway u Manchesteru. Bylo to zkrácený paravýcvik. Bohužel během něho ani nestihl skočit si noční seskok, protože bylo nepříznivé počasí. To je před budovou Manchester Gate na ulici. To je hlavní dispečer Jaroslav Schuster, Mare Riedl, Eskert Pritchard a řidička Nancy, která vlastně Riedla vezla na to letiště. Oni ho odváželi prostě k tomu prezidentovi, ministr obrany, dávali mu zprávy pro ten domácí odboj, všechno, a vrátil se do toho bytu. A před tím domem, vchodem, se postavili a já jim udělal 5 snímků. Otmar Riedl byl vysazen 16. dubna 1941. Jak posádka s uspokojením konstatovala, přesně tedy v okolí Kolína, kde měl seskočit, a úkol byl jako dokonale splněn. Teprve po druhé světové válce se ukázalo, že tedy ta navigační chyba byla skutečně velká. Na místo Kolína on se skočil nedaleko Landeku v Rakousku, poblíž italských hranic. Byl zatčen místní policií a udělal něco, na co ho nikdo nepřipravoval. On přesto, že neměl vytvořenou takovou tu cover story, ten příběh, kde měl v případě zatčení nějak se vydávat za někoho jiného, tak on dokonale zaimprovizoval. On řekl, jak se jmenuje, přiznal své oficiální pravé jméno, řekl, že pracoval u firmy Batě v Jugoslávii, že mu byly činěny problémy a že se chtěl vrátit domů, že ho jakýsi člověk mu pomohl se dostat vlastně na rakouské území, ale že ho pak okradl a že nemá vůbec nic a že hledá policii, které by se mohl přihlásit a oznámit, v jaké situaci se ocitl, že teda by se chtěl dostat domů. Byl odsouzen na 2 měsíce za nedovolené překročení hranic. Tady je důležité zdůraznit to, že celé tohle se mu ale mohlo povést jenom díky tomu, že šéf osobního oddělení od Baťů, poté co byl dotázán, zda u nich pracuje Otmar Riedl, potvrdil, že Otmar Riedl je skutečně zaměstnancem firmy Baťa a že pracoval na Balkáně. Tím mu umožnil se vrátit. Riedl nastoupil skutečně u firmy Baťa zpátky, stal se potom, pracoval v prodejně v Táboře, válku přežil. A 10. května 1945 se hlásil vlastně na Ministerstvo národní obrany. Velice brzy se dostal tehdy už k plukovníkovi Karlu Palečkovi, který ho pro tento úkol vybral a nechal vlastně ho vysadit jako bez prvního parašutistu a položil mu otázku, která ho trápila celé ty 4 roky. Já jsem se s ním sešel vlastně v roce 88 a musím se přiznat, že mě ta odpověď pana plukovníka Palečka naprosto rozhodila, protože
A říkal, já jsem se ho ptala, pane plukovníku, proč zrovna já? Proč zrovna mě jste si vybral jako prvního? A čekal takovou odpověď, že třeba byl výborný, jako dobrý voják nebo něco. A Paleček mu prý na to odpověděl, Riedl, viděli oni se někdy v zrcadle? Oni mají tak blbej ksicht, že by nikoho nenapadlo, že jsou parašutista. A co si zapsal do svého válečného deníku rotný Jaroslav Švarc? Během cvičení jsme zajali 5 obrněných automobilů nepřátelské divize, anglického kapitána a 2 vojáky. Zajatce jsme odvezli s sebou a hlídali je přes noc. Ráno v 8 byl konec cvičení. Zbývá ještě týden, než do protektorátu Čechy a Morava vnese pořádek Reinhard Heydrich. Jemu samotnému zbývá ještě 37 týdnů života.